je teplo, co? Tady je zima. Lidi, v chatě je hrozný teplo. Čau lidi, vítám vás zároveň do dalšího videa dneska. Jsem tady, jsem musel, tady jsme si vyšili tady ten oblek a už víte, co dneska bude celou dobu. Já dneska budu v práci s těma rodičema a ještě 24 hodin budu muset být tady to na hlavě. Je to vlastně oblek z nějakého svatého Josefa, toho znáte všichni od Ježíška, táta. A jo, tohle bude. To chodí teroristi, ne? Takže až třeba půjdu tamhle, tak tamhle, že ho skladujeme tady půdní slunice, tak tady to budu muset mít na hlavě. Prostě odteď jsem tady Mustafa. Mustafa, no. Tak jsem se vám ozvu. Víte, že když je dlouho sledujete, že tady ten klikoroh, už je tady skoro rok. Už je tady skoro rok a furt je tady. Furt tady žije. A jestli si ho pamatujete, to co by. Teď se přemístujeme, protože proto mám jenom parku, protože že se úplně nechci si. Já si nechci úplně si sávat vousy. Tak, no, takže přesně proto jsem si vzal jenom parku. A klikorov tady bude dál přežívat. Ale kam se teď chystáš? Do skal na okruh. Vyprankovat nějaký... turisty. Chtěl by to nějaký akáčko nebo něco. Tak jdem. Tak jdem. Tak lidi, už jsme na chatě. A něco jsem vám tady koupil, nějaký pálivý bombony. Už jen tady táta zkoušel, tak... nevím. Poslední. To je začátek trošku. Cuká. Díkým tomu odčili. Ono to je pak jen tak příjemně, že si, takže vám to asi doporučuju. Co dělat. Tak čus. Nejlepší je polívka ze skal. Co dneska lidem uvaříš? Špagety. Naučíš je dneska vařit špagety? Tak jo, tak to bude výzva. Tak dobrou chuť. Jo. Tak už dělám bursty. Tady je krájím. Provázek. Ale jinak to jsou dobrý. Pak to určitě ochutnáme. Tam
uvadit mezi tím to, co jsme teďka nakrájeli. Tady. Už se venku stmívá. Takže v pohodě. Velmi v pohodě. Když se pak koukneme na nějaký film na počítači, ochutnáme určitě ty mých špagety, protože jsou jenom mý. Už jsem dělal špagety a já zrovna tady kečup. Ještě, že je jemný, protože jinak bych umřel. Tam všechno vykejnu. Tak. Teď jenom promícháme, aby ten kečup byl všude, protože... aby to pak nebyly špagety. Bez kečupu nejsou špagety. Prostě vždycky, když někam chodíme, dělám špagety. Co teda je? Tak my se vám pak ozvem. Nebo já se vám pak ozvu. Tak čau. Co moje? Tak já tam dám tady. Špagety. To prostě hodím. Tak. A pak nám ozmač. Už to začne být. Zase. Taky. Mít to svou podobu a budeme to moc jíst. Co já pak ozmu? Takže lidi, už se smívá, už není cesty zpět. Už vůbec není cesty zpět. Takže jakmile se nám něco stane, jsme v prčicích. Teď to je pravý boj o přežití. A doufám, že tady budou bohatý. Teď to je pravý boj o přežití, jako Hunger Games už teďka. Takže my jdeme do chaty, aby jsme se museli jít ohrát, dám se tam už dělají špagety, tak my jdeme. Sám ozvu. Tak lidi, už jsou hotový špagety, jak jedu ochutnat.
Výborný. Už je teda velká noc, ty logo. Od té doby, co jsme tady nebyli. Kaš, jak to tady vypadá? Takhle. Temně. Teplo, tady je zima. Lidi v chatě je hrozný teplo. Jí se na spacák, to si říká, že tady bude zima, to ani nejde. Tady jdem zpátky. Takže opravdu je noc. Čau, tak už jsem na posteli. Konečně. Tak jdeme asi pak spát, ne? Pomalu už je hodně mrtě hodin. Už jdeme spát, no. Tak se ráno ozveš. Tak lidi, jsem se už dobře vyspal, už je ráno zase. Jak vidíte, jsme tady přespali, protože je to tady úplně stejný. Nemohli jsme tu chatu tady nechat, takže jsme tady přespali. A já vám jdu zaspívat. Tak příště. I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted.
I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted. Repeat the cycle every day, I gotta start with a drink. My life been getting sorta crazy and I don't wanna think. I look myself right in the mirror and I don't even blink. Then I get angry, take the rest and pour it right in the sink. I know where this road goes, alcohol ain't my friend, but I keep drinking cause these demons roam and follow me around everywhere I go. It clouds my mind and soul, it turns my heart cold. But I keep drinking cause it makes me feel like I'm not alone. I'm having problems, my pride won't let me reach out. Looking at this bottle, having nothing but doubt. Don't wanna drink, but it keeps coming around and around and around. I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted. I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted. I know I need to quit. I gotta do better. Example to these kids, cause they watch you when I'm there. But I'm scared, cause I've been chasing the man that I am. When I start to drink, he's cocky, confident, and he don't give a damn what you think. This world is beating me down and it's pushed me right to the brink. I take a shot every time because man, it helps me escape. I'm taking care of these people, but no one takes care of me. I wanna talk to somebody, but I feel no one relents. I need better now. I think I've lost my way, I'm having battles with faith. Painted right on my face. I hope better times are coming. No chase, but I'm still running. I gotta take control and I won't stop for nothing. Dear God, this is my test. Promise that I do my best. Just help me with this pain. I'm feeling pressure that is on my chest. I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted. I got wasted cause I didn't wanna deal with myself tonight. My thoughts get drowned until I feel alright. I keep drinking till I'm someone I don't recognize. I got wasted.